Pane Tejci, jaké to je být v podstatě v tuto chvíli součástí strany, která podpořila vládu Rusnoka a která rozbila onu 101, ale zároveň trochu být ve volné množině i právě s pány Úlehlou a Florianem? Opravdu to neberete tak, že teď jste trochu v divné společnosti, protože zdůrazníme, že například server Lidové noviny CZ uvedl, nebo Lidovky CZ uvedl, že tito pánové měli kontakty na pana Hrdličku, který bývá označován i vaší stranou za kmotra. Tak já myslím, že to, co jste právě říkal, pane redaktore, je naprosto neuvěřitelná konstrukce, o které stát nemůže uvažovat vůbec nikdo. Sociální demokracie měla svůj plán, tím plánem byly předčasné volby. My jsme tento svůj plán oznámili i hned poté, co skolabovala pravicová vláda Petra Nečase, a snažili jsme se tento plán naplnit. Dohodli jsme se na tom, že podpoříme vládu pana Rusnoka ze dvou důvodů. Jednak abychom zabránili návratu pravicové vlády, to se podařilo, a jednak proto, abychom přispěli k snaze získat co nejvíce hlasů pro předčasné volby. Podařilo se ten cíl splnit. Uznávám, že jsme možná nečekali, že nám přijdou v uvozovkách na pomoc lidé, jako je pan Úlehla či pan Florián, ale pro nás je důležitý cíl a důležité je, že rozhodnutí o tom, kdo bude ve vládě, kdo bude v poslanecké sněmovně, už nebude na panu Hrdličkovi, na nikom jiném, bude čistě v rukou voličů, kteří rozhodnou, ať už rozhodnou jakkoliv. Mimochodem, integrita postojů ČSSD. Výroky Bohuslava Sobotky ještě staré několik dnů o tom, že se vede boj za parlamentní demokracii, a najednou ČSSD hlasuje jako jeden muž, jedna žena, pro vládu Jiřího Rusnoka. Je to věrohodné? Přijdete si, že to je integrita názorová v posledních týdnech? No, podle mého názoru jednoznačně, protože celou dobu jsme všichni říkali, že se povede diskuze v sociální demokracii. Všichni jsme dopředu říkali a oznamovali, že naším cílem jsou předčasné volby a že na základě té diskuze, která bude vedená, nakonec rozhodne poslanecký klub, rozhodne předsednictvo a budeme hlasovat jednotně. To jsme říkali společně já, Michal Hašek, Bohuslav Sobotka a další. Tak se také stalo. Ano, byly diskutovány různé varianty a názory. Zvítězil názor, který jsem zastával od počátku, že je potřeba podpořit Rusnokovu vládu právě proto, abychom zabránili nástupu pravicové vlády, respektive jejímu návratu. To se stalo a myslím si, že sociální demokracie ten test zvládla a možná k neradosti mnoha našich soupeřů zvládla ten test bez toho, aniž by se v tuto chvíli poslanecký klub rozložil, tak jako se rozložili kluby jiné. My jsme jednotní, jednotně jsme hlasovali pro vládu a jednotně budeme hlasovat pro rozpuštění sněmovny. Dobře, nechme, pánové, včerejšek a hodiny uplynulé. Pojďme skutečně těm hodinám následujícím. Pane Bendo, váš úřadující předseda Martin Kuba byl v Událostech komentářích včera v 10 večer poměrně nejednoznačný ohledně podpory ODS pro předčasné volby. Už máte jasno? Podpoří ODS předčasné volby? A nebo ta nejednoznačnost měla svůj smysl? ODS má výhrady k tomu, aby byly rychlé předčasné parlamentní volby? Tak my nepokládáme předčasné parlamentní volby za něco, co by nám svědčilo, co bychom pokládali za něco extra rozumného, ale není to rozhodování, není na nás, to je mě evidentně je většina. Já myslím, že tady necháme prostě normálně. No ne, promiňte, pane Bendo, ano, hlasování. I když je tady většina, tak přece vy můžete jasně říct svůj názor. Přece nebudete rezignovat na vyjádření svého názoru jenom proto, že tady existuje většina. Jaký má názor ODS na předčasné volby? Já vám rozumím, já říkám, že my se předčasných voleb nelekáme, nehroutíme se z nich. Na druhou stranu, my nejsme tou stranou, která by do nich volala a prohlašovala, že jediným nejrozumnějším řešením dnešní situace jsou předčasné volby. Podpoří ODS předčasné volby? Já předpokládám, že většinově spíše ne. To je rozhodnutí, už které... Teď říkáte svůj názor, nebo to už je nějaké stranické rozhodnutí? Ne, ještě jsme definitivní stanovisko nezaujali, také protože se stále ještě bavíme o tom, jak má vypadat to dokončení legislativy, které tady ještě je, a z toho hlediska se mi představa zasedání příští týden, které má rozpouštět, zdá předčasná, ale rozhodneme se těsně před tím hlasováním. Jak vidíte harmonogram předčasných voleb, anebo cesty k předčasným volbám vy, pane Tejci? Tak my jsme dnes podepsali podpisovou listinu nutnou pro svolání schůze. Pod tou listinou jsou podepsáni jak poslanci sociální demokracie, a to všichni, tak poslanci TOP 09, a to všichni, poslanci KSČM, také všichni, a budou pod ní podpisy některých poslanců Věcí veřejných.
Ten průvodní dopis bude podepsán 4 z 5 předsedů poslaneckých klubů zastoupených v poslanecké sněmovně a bude tedy zcela jasné, že příští týden se bude hlasovat. Jen otázka, kdy. Já předpokládám, že ten termín nejpravděpodobnější je středa a samozřejmě to bude znamenat jediné rozhodnutí sněmovny o tom, že se rozpouští. Nicméně k tomu faktickému rozpuštění dojde až rozhodnutím prezidenta republiky a do té doby během těch několika dnů případně týdne či dvou bychom měli mít čas projednat zákony, které se projednat musí nebo se projednat mají. My jako prioritu vidíme zrušení S-karty a samozřejmě jsme ochotní se bavit s ostatními stranami o tom, jaké další body musí být doprojednány, tak aby ten legislativní proces mohl být dokončen, ale je to otázka dní, maximálně 2 týdnů, tak aby skutečně se nejpozději v průběhu října a skutečně nejpozději na začátku listopadu konaly nové volby. Vy jste řekl 2 týdny, tedy mysleno 2 týdny od verdiktu poslanecké sněmovny k tomu, že Miloš Zeman, prezident, to podepíše. To je založeno na nějaké konzultaci s prezidentem, protože co když to bude daleko delší časový horizont a volby budou třeba v lednu, v únoru? Já neočekávám, že by pan prezident bránil poslanecké sněmovně v jejím rozpuštění a v konání nových voleb. Je to spíše na debatu s panem prezidentem, která bude mít hodně technický charakter, abychom se dohodli, kdy je ten správný čas, protože aby ty zákony, které budou schváleny v poslanecké sněmovně, například třeba zrušení S-karty, nespadly pod stůl tím, že sněmovna bude rozpuštěna, musí dojít podle některých výkladů ke schválení těchto zákonů ještě v Senátu. A proto je na debatu s předsedou Senátu, předsedkyní sněmovny i panem prezidentem, kdy má dojít k onomu podpisu rozpuštění sněmovny. Počkejte, ale já jsem přesvědčen. Promiňte, pane Tejci, chápu to správně, že pro ČSSD bude z hlediska časování voleb podstatné schválení zákona o S-kartách, o zrušení S-karet? Je to tak podstatný zákon, že kvůli němu jste ochotni hýbat s datem voleb? Je to určitě podstatný zákon, my nechceme hýbat s datem voleb, ale myslím si, že je možné vyčkat 2, možná 5 dní a posunout tento termín v zájmu toho, aby konečně ten ostudný projekt S-karet byl zrušen, aby se jim nemusela zabývat už příští vláda a sněmovna. Pane Bendo, ve sněmovně tedy už neexistuje 101, respektive nebyla tady jasná 101 proti Jiřímu Rusnokovi, ale existuje tady cosi jako zbytková 101 třeba pro hlasování o S-kartách. Bavili jste se o tom třeba už s kolegy z bývalých koaličních stran, protože to, co líčí pan Tejc, působí dojmem, že ona pozdně letní nebo možná raně podzimní sezóna letošního roku ještě bude v dosluhující sněmovně třeba ve znamení boje o S-karty. Toto téma jste nějak rozebírali? Tak ano, my se tady bavíme samozřejmě, kromě toho, jestli vláda získá nebo nezíská důvěru, tak tady dnes a denně řešíme zákony. Teď probíhá ve sněmovně hlasování o doprovodné legislativě k občanskému zákoníku, kterou bychom právě rádi ještě schválili a byli bychom rádi, aby ještě projednal Senát, aby občanský zákoník, který začne platit 1.1.2014, aby měl všechny ty zákony, které ho mají provádět. Stejně tak zrušení S-karet, stejně tak zákony, které mají nějakým způsobem regulovat distribuci lihu, bránit tomu, aby nevznikaly znovu nějaké metanolové aféry. Takže je tady nějaký balík zákonů, proto nepokládám já za příliš rozumné, aby se sněmovna rozpouštěla příští týden a pokládal bych za rozumnější, aby to bylo někdy kolem 25. srpna, ale pokud tady převáží většina, která se najde příští týden, tak to hold bude provedeno a možná se pak bude muset jednat s prezidentem republiky, aby ještě vyčkal na ukončení legislativního procesu v Senátu. Pane Tejci, pokud platí, že volby někdy na konci října, zvládne to vaše strana nebo jakákoliv jiná parlamentní strana? Narážím na to, že teď jsou ještě dovolené. Předpokládám, že politický marketing provozovat v srpnu zas tak úplně účinné není. To znamená, že na skutečnou kampaň zbývá září a kousek října, což nebývalo zvykem. Dost často strany měly třeba rok na to, aby pomalinku zahřívali svou volební kampaň. ČSSD v tomto ohledu z hlediska marketingu, z hlediska volební kampaně má jasno. Volby v říjen 2013.
Určitě nechceme uvažovat v kategoriích, bude pro nás výhodné, aby se volby konaly za 5 měsíců nebo za 8 měsíců. Vy takto neuvažujete? To je, myslím, normální pro stranu uvažovat, kdy jsou volby výhodné, kdy jsou nevýhodné. My takto určitě uvažovat nechceme. Myslím si, že lidé už mají politických kampaní a vůbec politiky plné zuby a vůbec nebude vadit ani jim. A myslím si, že ani mě, když tu kampaň zkrátíme na několik týdnů, možná na 2 měsíce, ona v podstatě podle mého názoru začne hned zítra, ve chvíli, kdy bude jasné, že tedy volby budou, a jsem přesvědčen, že to nikomu neublíží. Ta soutěž bude podle mého názoru velmi otevřená a bude samozřejmě na nás, abychom přesvědčili, že ta naše politika z těch posledních let je tou nejlepší vizitkou, proč bychom měli dostat důvěru voličů, a samozřejmě bude na lidech, kteří půjdou k volbám, aby řekli, zda ano nebo ne. Nemyslím si, že rozhodnou takové věci, jako je počet jednotlivých billboardů, nebo to, že se budeme na těchto billboardech či v reklamách vychvalovat. Pane Bendo, ODS má na to manažersky, finančně, aby v říjnu šla do voleb? To je za několik desítek dnů. Nepochybně na to máme a musíme mít. ODS je strana, která tady má 20-letou historii, má 25 tisíc členů, takže nepochybně musíme být připraveni jít do voleb a pokusit se v nich maximálně uspět, abychom zastavili rozjetou levici, která už drží prezidentský úřad, obsadila ústavní soud, senát, kraje, tak já jenom věřím, že neobsadí plně i poslaneckou sněmovnu. Nechte ty slogany možná na tu kampaň, ale teď je spíše manažerský rozměr. Kdo by měl být šéfem vaší kampaně, pane Bendo? Úřadující předseda Martin Kuba? Tak o tom se samozřejmě budeme bavit. Já si myslím, že lídrem naší kampaně, pokud bude ochotná, tak učinit by měla být Miroslava Němcová. I předsedkyní strany? Předsedu strany nebudeme zřejmě v tuto chvíli řešit. To se nedá stihnout, abychom prováděli ještě volební kongres a ještě volební kampaň. To budeme muset nechat až po volbách, ale budeme muset vybrat lídra. Já si myslím, že správným lídrem pro naši stranu, pro ODS, je Mirka Němcová jako člověk, který měl být teď předsedou vlády, dáma, která ve své svých funkcích vždycky osvědčila. Pane Tejci, vaším předsedou předpokládám zůstává Bohuslav Sobotka, ale vy jste se nijak nepozastavil nad včerejšími slovy Miloše Zemana ve sněmovně, že po příštích volbách jmenuje představitele, nikoli předsedu vítězné strany. Tak já nejsem člověk, který rozebírá jednotlivá slovíčka každého výroku, a myslím si, že je jasné, že pokud sociální demokracie půjde do voleb s lídrem, předsedou Bohuslavem Sobotkou, tak to bude on, který se bude ucházet za sociální demokracii o případný mandát premiéra. To si myslím, že je zcela zřejmé, a já celkem si myslím, že není podstatné se vracet k výrokům a pitvat každý výrok pana prezidenta v tomto smyslu. Každá strana staví do svého čela toho, koho chce kandidovat na premiéra České republiky, a tak to bude i v tomto případě. Pokud by někdo navrhl, že ČSSD a SPOZ půjdou do voleb ve volebním bloku, vy tuto ideu odmítnete? Ptám se vás osobně, vy jako předseda poslaneckého klubu ČSSD. Já osobně si to nedovedu představit. Nedovedu si to představit jednoduše proto, že se to za prvé stihnout nedá, a za druhé, protože by podle mého názoru v sociální demokracii většinově pro takový krok nebyla podpora a shoda. Marek Benda, Jeroným Tejc, dva představitelé parlamentních frakcí. Děkujeme, pánové, možná nikoliv naposledy v tomto složení. Naschledanou. Naschledanou.